Po dlouhé nemoci zemřel Jaroslav Bašta. Poslanci SPD, který v minulosti neúspěšně kandidoval taky na prezidenta, bylo 75 let. Jaroslav Bašta byl český politik a diplomat, původním povoláním archeolog, za normalizace disident, politický vězeň a taky signatář Charty 77. Jaroslav Bašta zemřel. Upřímnou soustrast rodině. Baštova kariéra ve veřejném prostoru přitom trvala přes 50 let. Některé z jejich hlavních okamžiků si teď připomeneme. Jaroslav Bašta byl ještě před sametovou revolucí aktivním disidentem. V roce 1917 potom za odpor k režimu dokonce skončil ve vězení. Byl také, jak už zaznělo, signatářem Charty 77. A i kvůli tomu potom až do revoluce pracoval jako dělník. Přestože byl vzděláním archeolog. Téměř i hned po změně režimu potom vstoupil do politického života. V roce 1996 se stal poslancem za ČSSD. O dva roky později už byl členem vlády Miloše Zemana. Jako ministr bez portfeje tam měl na starosti mimo jiné i protikorupční akci nazvanou Čisté ruce. Ve sněmovně ale vydržel jenom do roku 2000. Ani tehdy ale jeho politická kariéra neskončila. Nejdřív byl velvyslancem v Rusku, poté i na Ukrajině. Po korupčním skandálu právě na ukrajinském velvyslanectví se ale z veřejného života stáhl. Do poslanecké sněmovny se potom, možná pro některé překvapivě, vrátil v roce 2021 jako člen hnutí SPD. Neúspěšně, jak už také zaznělo, potom kandidoval i v posledních prezidentských volbách. A ve vysílání je teď s námi komentátor Martin Komárek. Dobrý den. Dobrý den přeju. Jak velkou osobností české nebo tedy československé politiky byl vlastně Jaroslav Bašta? Já myslím, že on byl velkou osobností, zejména tím, jak pracoval v disentu. On byl velice zásadový v boji proti režimu, i když byl levicově zaměřený, tak to určitě bude část jeho života, která bude zapsána v dějinách. Jeho politika je rozporuplná, zejména tím posledním obratem, kdy vstoupil do SPD, jak jsem říkal, on byl vězněn už v mládí za to, že byl činovníkem takzvané revoluční mládeže. To znamená, že on byl opravdu hodně levicový a jako poslanec, ministr a osobní přítel Miloše Zemana v tom byl jaksi zásadový, konzistentní, ale ten veletoč, když vstoupil do SPD, která je všechno jen ne romanticky levicová, tak při vší úctě bude bráno asi jako problém. My se k tomu ještě dostaneme, teď se ale vraťme ještě k té osobní rovině. Jaké jsou vaše osobní vzpomínky na Jaroslava Baštu? Setkával se třeba s vaším otcem ještě v době před listopadem 89? To si opravdu nepamatuju a považuji to za málo pravděpodobné, ale já jsem se s ním, s panem Baštou, několikrát setkal osobně a bez ohledu na jeho politické názory, on vždycky působil jako nesmírně noblesní, slušný člověk, vnímavý k druhým, jako prostě příjemný společník a jako někdo, kdo se, byť už prošel nějakými funkcemi, nijak nevytahuje. Takže z tohoto osobního pohledu na něj budu mít vždycky dobrou vzpomínku. Teď ještě zpátky k té politické rovině. Vy už jste o tom trochu mluvil, ten velký předěl v politickém směřování, odchod z ČSSD a pozdější angažma v SPD. Jak velký to vlastně byl rozdíl? A bylo to třeba překvapivé pro lidi, kteří ho znali nebo sledovali dlouhodobě? No, řekněme, že samozřejmě o mrtvých jen dobré a znovu říkám, velká úcta Jaroslavu Baštovi, ale můžeme asi sledovat dvě roviny. Jedna je ta levicová, řekněme prolidská, a druhá, a to se týká prakticky každého politika, je touha prosadit se, touha vůle k moci. To u politika není nic špatného, to je prostě jeho přirozenost. Kdo to nemá, například jako já, tak v té politice neuspěje. Tak on
On pravděpodobně na základě toho, že chtěl ještě se do té politiky vrátit, tak vyslechl výzvu Tomia Okamury nebo někoho jiného z SPD, aby přišel tuto stranu reprezentovat jako jedna z mála osobností, kterou SPD má. Když bychom se ohlédli na celou tu jeho kariéru, která trvala přes 50 let, je nějaký hlavní bod, který by si lidé podle vás měli pamatovat ohledně kariéry Jaroslava Bašty, nějaký jeho přínos české politice? Já myslím, že nějaký absolutně jasný přínos tady není. Prostě on málo který politik, o málo kterém politikovi vůbec v dějinách můžete říct, že něco přinesl své zemi, ale řekl bych, že tam je, jak jsem už říkal, ta disidentská kariéra, která je, to nebyla kariéra, ale ty roky odporu vůči režimu, to je nespochybnitelné. A jako politik určitě se zapíše tím, co jsem o něm říkal, že byl slušný, noblesní, a mám dojem, že to nebyl člověk nějakých podrazů. V našem vysílání teď na Jaroslava Baštu zavzpomínal komentátor Martin Komárek. Díky za to a hezký den. Já vám děkuji za pozvání.